Dobrý den, moje jméno je Karel Jedlička a já vám dnes představím aplikaci, která se jmenuje Agroklimatický atlas a ta aplikace ukazuje klima, jakým způsobem se vyvíjelo z pohledu zemědělců. Aplikace byla vyvinuta ve spolupráci Západočeské univerzity, Living Clubu Wireless Info a asociace Plan for All. Tato aplikace ukazuje celou řadu takzvaných agroklimatických faktorů, které si za chvíli podrobněji představíme. Máme tady i mapy těch jednotlivých faktorů. My se koukáme na aplikaci pro Českou republiku, ale vidíme, že ta aplikace může pokrývat daty teda libovolné území, protože data, která používáme, pochází z datasetu ERA5 Land, který je dodáván Evropskou unií v rámci programu Copernicus. To, co ta aplikace umí, je, že takováto klimatická data přetavuje vlastně do informace vhodné pro zemědělce. Takže my se tady koukáme, když si klikneme na nějaké konkrétní místo, že se nám zobrazí buď to tedy sezónní, anebo tedy roční pohled na to, jak to místo vypadá z hlediska klimatu, takže máme tady nějaký úhrn srážek, máme tady teploty průměrné a další informace, jako je bilance vody, množství slunečního záření. My se můžeme podívat tedy i na ten roční vhled, kde můžeme jít skutečně do historie, ta časová řada je relativně dlouhá, a můžeme tedy tím pádem pozorovat nějaké trendy, které v tom území jsou, které jsou vidět z těch dat. To, co jsme si zatím procházeli, jsou ty základní informace o místě. My se můžeme podívat i na informace o konkrétních plodinách, to znamená, jak je to dané místo vhodné pro pěstování konkrétní plodiny. Tak my se na to podíváme nejdřív zase v nějaké té jedné sezóně, kde chvilinku potrvá, než se mi vytvoří ty grafy a koukáme se tedy na plodinu kukuřice, která se nám tady ukáže ve svém modelu, kdy vidíme, že máme tady jednotlivé stavy té plodiny a v podstatě to, co tady ten zemědělec sleduje, a to je právě to přizpůsobení informace, je tedy to, jestli mu tam stihne nebo nestihne ta kukuřice dozrát. My se můžeme podívat na jinou plodinu, třeba na pšenici, která je méně energeticky náročná, to znamená méně náročná na sluneční záření a vidíme, že ta dokáže vlastně dozrát v pohodě v té sezóně, kdežto u té kukuřice je ten problém, že tady ta podhorská oblast někde není úplně vhodná. Může se ten zemědělec na to koukat i právě v tom meziročním srovnání, kdy vidí, že třeba těch tepelných jednotek, které jsou potřeba pro vývoj, postupně přibývá, ale ještě tahle ta konkrétní odrůda není příliš vhodná. Když se naopak podíváme na pšenici, tak vidíme, že ta pšenice tam stíhá v pohodě dozrávat. Tato data, jak jsem zmínil, jsou k dispozici celosvětově, je možné je spojovat s daty lokálními. Dělali jsme to na propojení s daty Českého hydrometeorologického ústavu, ale je možné, a také to děláme, že tato data propojeme s meteostanicemi konkrétních zemědělců. Aplikace jako taková je volně dostupná tady na této adrese. Má k dispozici kromě grafického uživatelského rozhraní také API, to znamená, můžete si připojit vlastně toto informaci do nějaké vaší aplikace. API je dokumentované na GitHubu a na Swagru, takže je k využití samozřejmě, není tedy garantovaná 100% funkčnost, protože aplikace tedy nemá žádný obchodní model. Na to
Na tuhle tu aplikaci navazuje potom naše aplikace Info for Agro, kterou můžete najít na adrese info4agro.com a ta už tedy obchodní model má a právě umožňuje farmářům připojovat si i jejich vlastní data. Aplikace, tak jak ji tady vidíme, je zaměřená tedy na interpretaci klimatických dat přes tzv. Agroklimatické faktory zemědělcům, ale v současné době pracujeme na tom, jak interpretovat tato data v lesnictví a například pro nějaké tepelné stresy, které jsem tady nezmínil zatím, ale počítají se pro konkrétní plodiny, tak tyto se mohou počítat například i pro tepelné ostrovy měst. To je ode mě všechno, já děkuji za pozornost.